Jirko, ano? Mohu ti říkat pandaska, máš tuhle tu přezdívku, ne? Můžem. Řekneš nám nějakou perličku ze souboru? A slušnou? Radši slušnou. Tak tedy slušnou. To jsme jednou takhle byli na turné v severních Čechách a když jsme se vraceli domů, nenapadlo nás nic lepšího, než si domluvit exkurzi v jednom nejmenovaném pivovaru, který se nachází poblíž Svijanského újezdu. Exkurze byla povedená, dokonce jsme ji absolvovali v krojích, takže pivovarským se to moc líbilo. No a tak jsme chutnali, ochutnávali, zkoušeli, ale bohužel přišel čas odjet zpátky domů. No a tak jsme tedy nastoupili do autobusu, vyrazili jsme, no a po nějaké době jsme zjistili, že jsme zapomněli přímo v pivovaru jednoho nejmenovaného houslistu. Byl to Vojta, teď nám tamhle mává. Vojta, no takže jsme se museli na dalším sjezdu vracet a Vojtu zachránit ze spáru dalších piv. Takže od té doby, kdykoliv se od někud vracíme a počítáme se, tak vždycky, Vojto, seš tady? Je tam. Takže tohle to je naše perlička, jedna z takových těch, které se můžou přihodit na vystoupení nebo na nějakém zájezdu. Tak, no a teď uvidíte, vystoupení souboru Čtyřlístek pod názvem Budeme se kolíbat. Já vám k tomu asi nic neřeknu, já myslím, že všechno uvidíte. Takže budeme se kolíbat. Thank you.
Ne, ty ne. Anto, Todion, Sive, Kopion, Anna, Buka, Leva, Ruka, patří do tě roh. Mníchu, zahraj na píška. Ale já ji nemám. A co budeme dělat? Mám nápad! Ani Janku na píšťalku, Ježíšku Pánáčku, já tě budu kolevat ti, Ježíšku Pánáčku, já tě budu synáčkovi. Ninej, ninej, Ježíšku spanilej, ninej, ninej. Počalo se mu chudně spáti. Aj se mi co si zdráti, že ptáčci zpívají, že žulky kukají při salaši. Ježíšku, půjčíme ti peřinku, budeme tě kolébat, abys mohl libě spát. A jej ninej, miláčku, miláčku, mariánský synáčku. Mama! Anna Buka, Levá Ruka, a to bude on. Oh,
Thank you.